Tak a zdravím všechny ty, co se zapnuli toto video. A jsem zpátky, jsem tu opět já Lič, jak už jste možná zjistili z prvního dílu. A jsme u druhého dílu naší série na Terrarii. Tak. A co se vám změnilo? Změnilo se, že jsem přidělal ještě jedno patro. Vyzdobil jsem to, dal jsem dřevěnou dřevěnou zeď. Pak jsem dal židli a stůl. No a na dnešní díl jsem naplánoval, že jsme se podívali pro dřevo, tady nějaký dřevo bychom natěžili a udělali celé tato cestu, aby jsme nemuseli chodit takhle skákat, takhle by se to udělal takhle, tohle by to vedlo a tady bylo by bylo potom důl. Tak ale nejdřív k tomu dřevu, a tady jsem zjistil pár novinek, teď když umřeme, tak nestratíme věci, jenom peníze, což je dobrý. Pak jsem taky zjistil, že tady máme takový nějaký bonusy tady dole, víte, plus 20 damage, plus 10 seize a plus 10 knockback. Autotrumpáče máme plus 9 speed, což je dobrý, ale tady už nic není. Takže asi tady jsou nějaký bonusy, což je dobrý. Jo, a tady jsem umřel, to se taky možná mohli vědět. A teď asi umřu znovu. Tak, zabitej, tam je truhla, tak si, nebo truhla, džbán. Truhla tady taky někde schovaná určitě. Tam je truhla. Tak. To ji rozbijeme. 20 něčeho, což nevím čeho. Tady je Cooper. To je bronz. A jsou tady i kameny, když si uděláme asi pec. Tady máme netopejra. To není netopér, to je něco ještě horšího. Jsem v životě viděl. Tak. Mami. Máme to asi chce zabít, no. Ono to dáme víc. To se nemá lidi. To se nemá rádo lidí. Au, pomoc. Tak mi zajímá, se taky určitě podíváme. No moc to tam asi nevejde. Už, jdi pryč. No. Vykopáme Cooper. Pomoc. Já se bojím. Já nebojím, já se jdu. Jdem teda na to. A udělám si ten lepší meč. S větším dosahem. Jo, on to jde po mně. Mami. Au, mami, pomoc. Ne. Já nechci umřít, jsem ještě moc mladý. Mami, no. Díky bohu, co to je? Litr eater. Možná netuším, co to znamená. Jak jsem říkal, že nejsem dobrý jako čtenář. Tak. Pojď, ne, nebuď se dávat. To pojď.
Mám lepší meč, vole. Au. Pojď, ne? Ho, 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 ho. Čumíš, veď? Na hubu? Tak, tohle vidím slime, no. Oh, to přeskočil vůbec. Jo. Tak já doufám, že se vám první díl líbil. Já to ještě nevím, protože teprve teď se uploaduje. A tudíž nemám zdání, jestli se vám líbil nebo ne. Nevím určitě, mě tady ta hra hrozně baví. Takže díly budou určitě ještě dál. Tak. Máme do sebe. Tak uděláme si. Už máme nějaký, jenom 400 bloky. No a když se udělá bednu. To nevím, co dělá vůbec. Wooden arrow. Dřevěný šíp. Uděláme si torče teda. Tiki torch. Tak. A platformy si uděláme taky. 20. Možná, že tomu na tu potřebuji železo, myslím, že je železná cesta. No, nevadí, uvidím. Tak já už teda jdu naší slibované cestě dolů. Takže bude to tady prostředku, aby to ladilo. Takhle. A hvězda. Tak. Tu už si půjdeme sebrat. Natížit hned, takže kdybyste cokoliv tady vědět, což budu vědět i já, teda, co bych věděl i já, to bych vám určitě poradil, kdybych to teda věděl, no. Já to taky moc nevím. Jo, aha. Tady bude problém.
Ne. Běž blok. Tak. Jo, teď to vstočím. Jo, dobrý. Ještě uděláme hněnou zeď. Je to dobrý. To už si dám semena. A tohle. Tak. Ještě uděláme dveře. Tak. Takhle. Jo, protože oni nejdou otevřít. Jdou otevřít. O, čumíš, co? Co mám za meč? Zavřem. Platforma. A to natěžíme. Stone. Se omlouvám. Jsem trošku kousl. Myslím, že oni dveře stav nerozbijou. Myslím, ale jenom. Nevím to určitě. No a teda vůbec nevíme dlouho káva. Proč se na to zadívám. A teda to chvíli ukončím. Já se teda ještě podívám na ten. Jestli něco můžeme vyrobit. Stonu. Já můžu udělat pec. Co si uděláme? Ještě. Tam si nahoru. Teď jdu připravit iron. A ironu máme teda... Tak máme 8 ironů. Tu máme víc. No, dobře. Spotli jsem se. A teď z toho už můžeme dělat železní věci, co jsem teda dobře pochopil. Nemůžu dělat kovadlinu. No, na to si dám. Ne, víte, už si můžu dělat. Si dám česku. Se bude hodit. Tak. To hlavně začíná čím dál tím polit. Jo, a myslím, že můžeme udělat kovadlinu a to si uděláme teprve ty nástroje. Když to tak udělám. A kovadlinu jsem si udělal právě teď. A
pozicí jsem vedle pece. Tak. A teď to už můžu udělat asi, bych to viděl. Nějaký materiál. Sypit nějaký materiál, no. To mají hovnu. Vzpomínu tím teda, ale já jsem chtěl nástroje železný. No a to uvidím. Tak, tam je teda jdeme dál. Tak já se teda jdu pojat. Tam ty ještě nebyly takový ty ohavné věci. Tak. Já to nastrkám do česky. Ne. Nějaký stavební blok. Taky. To si uklidím. Tak. Snad jsme všichni už dobrý. Tak a dále můžu se pár v naší stíně. Dobře, já si ještě dělám cestu semhle ven, abych nemusel. Jenže já mám třeba. Dřevo vždy při sobě. A vidíme například. Jo, houbička, výborně. Bylo to železo ještě. A tady je bažina. Já pomoc, mayday. Oh. Další. Nemenší, jo. Aha, to tady nevidíš, že? No, už jsme měli další. Teď dám, počkej. Tak. Máš to. Aha. Loupy. Co je? Základ brát. Máš? No. To nevím, co je. Point. Fakt je tak tvár.
torč, dá spít. Jo, to jsou tyhle tvoje na healování. Dá spít. Jsem rychlejší? A ne. Každopádně zabil tady toho. No, ty běž toho. Pan Cooper. Tak a myslím, že už to asi tady ukončíme zase. Protože už mám pocit, že hrám docela dost dlouho. Doufám, že vám tady ten díl líbil. Že nebyl nudnej. Že se na mě budete koukat dál. A že snad se dostaneme někdy dál. Když se podíváme i tam dolů, tam se určitě podíváme, tady je kleň. Ale to až budeme mít nějaké to brnění dobrý a nějaký věci. V díle se teda podíváme na tu stavbu nebo výstavbu kopání našeho dolů. Tak. A já se ještě vezmu tady českou silnou sebou. Že to se bude hodit. Tak. A už jdeme teda domů. Kde to ukončíme. Tak. Tak. Já myslím, že už nejde to iron, ne, to není. Je stone, ale teď jsem ještě na kopu. Se bude hodit. Takže se s vámi asi rozloučím a těším se s vámi u dalšího dílu. Snad to zapnete. No a co? A nic, já se je loučím asi do 5 minut. To je můj krásný zvyk. Že to prosím vás omluvte. Tady to je fakt hodně. Tak. Tady je skříně. Tady jsem našel skříně. Mám takový pocit. No, to není skříně, to je jenom konec tohohle kmení. Teď ho teď kopu. Tomu bloku máme už hodně. Ale to se bude hodit, protože na stavbu nějakého většího baráku nebo projektu nebo něčeho takového. Jsem počul nám sem slime. Což teda nevím, jestli je úplně ideální, ale musíme to teda přežít. Potom podzemí jsou i různý takový věci a červ tam taky je. To vím, že toho zabijete sice jedním, když do něj jednou bouchnete, ale přece jenom je těžké se do něj trefit. Takže na to se určitě těšte, kdo to nezná. Já už jsem ho teda viděl. Ach jo. A většinou mě zabil. Takže jsem ho párkrát už zabil já, ale opravdu je těžké se jen trefit. Tak občas tady rozsecávám. Ještě tady jdu do našeho domečku.
Už jdu. Už si věřím. Tak a loučí s vámi Lich, Studia Craft. Děkuji za slednutí tohoto dílu a čau čau.